V pořadí 6. tramvaj 15T pojmenoval dopravní podnik po další významné osobnosti z prostředí městské hromadné dopravy. Cestující mohou pojmenované tramvaje poznat podle speciálního polepu a evidenčního čísla. Ta s číslem 9278 nese jméno po Eustachu Melcerovi. On byl předseda správní rady elektrických podniků, což je přímý předchůdce dopravního podniku a vlastně fungoval v době, kdy došlo k jednomu z největších rozvojů všech dob hromadné dopravy. Jsou to takzvaná zlatá 30. léta, kdy došlo k obrovskému rozšiřování tramvajové dopravy, zavedení trolejbusů, definitivnímu zavedení autobusů a reálně se připravovala výstavba podzemní dráhy. Slavnostního křtu se zúčastnil také pravnuk Eustacha Melcera. Já jsem dědečka, respektive pradědečka, nezažil, protože jsem se narodil 13 let po jeho smrti, takže moje vzpomínky jsou vlastně zprostředkované přes babičku, což byla jeho dcera, potažmo moji maminku. První tramvaj byla v Praze pojmenována v roce 2017 a nesla jméno Václava Pšeničky. To byl zaměstnanec dopravního podniku a získal stříbrnou medaili na olympijských hrách v Los Angeles v roce 1932 a na tu cestu, protože tehdy za hospodářské krize ty sportovci nemohli vlastně do toho Los Angeles jen tak odjet, tak mu vlastně přispěli i zaměstnanci dopravního podniku. Do pomyslné síně tramvajové slávy patří také například český vynálezce František Křižík, košířský starosta Matěj Hlaváček nebo první ředitel elektrických podniků František Pelikán. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.